Takže čaute, Chuck and Slocky a Bro z vás vítá pri ďalšom videu. Dneska to bude z hry Amnesia a my budeme pokračovať tam, kde sme skončili, čo bola to stoky sme mali ísť. Rekým dvermi sme zastavili, sa mi zdá, ale teraz asi stoka to bola. Hej, stoka, tam som musel hen tomu rýpať do hlavy, bo mal v sebe nejakú vakcínu či čo. No. Dobre, no stoka, dobrý som, vidíte, 1000 eur. Inak ospravedlňujem sa, keď mi sem behnú rodičia. Ok, takže vyzerá to tu. Ty vole, ja ešte furt nemám ale. To je cool, ktorý ti ho počerný. To nevyzeráš tak strašne. Zatiaľ. Badno! I'm a luck! To piči, čo to je? Doriti! Neee, tak to nevyzerá vôbec strašne, to je pohodie úplne, to sa... Víte, ne, to ne, to sa mi zdalo. To je blbosť, nemôže to byť niečo zaujíť. Dobre, nechoďte do mladičky. Neee, tak to je blbosť, keď to je vás chodí jeba. No, to je jasné, že pôjdem na druhú stranu a... Júlu pak by išiel tam, kde bol len. No, dobré. Máme nejakú trubku. Môžeme, ale? Jak Mario vylezeme? Takhle. Tohle sa strašne pomaly pohybuje. Divná voda. Jo. Ty vole, tu je koľko chodím na... To sa bude blbé. To je veľmi blbé. Jo. Takhle. Som myslel, že to zbyňujem, ale tam položím akože, viete, ako ťuťu. Dobrý som, už som vyšiel. Ale som vyšiel. No, konečne. Jo. Aha. Čiže, dostal som niečo. Kde pak je řídit ten hlučný stroj? Máme. Jdeme vylučovat celou metodou. Nič. Nič. Střed. Nič. Nič. To určite raz vedela. No. Možno, ja neviem, čo sa mám robiť. Doriti! Fuj. To srúbte zo mňa, prda. To srúbte zo mňa, riť. To srúbte zo mňa, riť. Srúbte zo mňa, piču, ne? Kurva fix. Kurva fix, ja. To riti. To ešte stále je. No dobré, na také ďalky môžem otvoriť. Fuj, to bude blbé. To bude blbé video, to bude blbé. Toto nedopadne dobré, toto vôbec nedopadne dobré. Co ste to deli? Neviem. Co to deláš? Co ste?
Я нам не знаю. Вау. А почекай, а че сразу фурт тут отточи? А что начал на фурт еще то клику? Я уторить им, а че мне робишь? Отацející се водní kolo blokuje cestu. Můžeme zastavit s tím pačkami blbými. Nebo to je jako kombinace, že? Něco, to se dá zobrať, vytrhnout, nebo čo? To by som se vetil asi na pohodu trubku. Fun. To je to jasné, už to pomůže, takže to musí zastavit, ne? Či? No. Dobrý. Logické uvažování mi jde. Tu mám ještě dost volávné. Petrolejů. Až tak vlastně to není ještě taková tma. Zatím. Aby se to nezakrikol. Ano, dobré. Do, fuj, to, pič. O, fuj. Chudák. Hej. Pichi. Fuj, jsem byl měl úplně zazbolit bruchu, až já jsem to zadešel hrát. Fuj, jaký škardy. Ale to já, proč je rozseknutý? Už chápem, já si rozsekl henten. Ten druhý. Čekaj sem ruku. To je ľahšie. Evgoden. Doriti. Holy shit. Ach, som to zlakol. Brna byla tou... Doriti! Nejde sem. Poje brna, ako říkal som ma schovatý debil. Pojebaný. Dobre, sme mŕtvi. Sme mŕtvi. Šuká sa nás chvôl do piči. Príci. Príci. Co jsem mal schovat? Do piči vyšupnu. Proč? A vlastně jak to kacidám? A kacidám k stěně? A dám Ečko, tak on se taky vyopre. To je dobré. Doriči! Pardon, fuj! To vidí to horší jak ta hra. Blbý mobil. Čo to učí ale furt? Я заспучим. Я заспучим. Причем заспучим.
Лауданум. До печи! Фу. Иду спрячу, там все вместе. Фу, не хуй. Фу, дорожь, я с собой еще заду некий дойдет. Я никому на месте, да, хотя он там не стоит. Так, притеплен. Спотиху. Дуго, саси бугло. Бугло сиса. Бежи, Денис. Пичи матери. Йо. Беж, Денис, беж, беж. Беж. До речи. А, че это было? Так... Ano, brucho. Já jsem zase tu ne. Jo. Počkej, já jsem ani zase dělý. Počkej. Jsem. Já jsem ani dělý, tam nejdem. Oh. Fuj, jak mám být brucho, já už má, jsem zase posra. Ok. Jdeme dělej. Ui. Ui. Ok, tam teraz. Brrrr, to dělal. Hehehe. Oh. Sebral jsi kresadlo. Do piči. Pojď se odrazem, Míška. No, teda já se odrazem. Rebrik, to já jsem se smrti. A mě rovnou to stalo. To je prostě tak jedin. Počkejte, to jsem nebyl, ne? To rodí to všechno ze zrovna tak jisto. Já jsem na... Já jsem na začátku. Co jsem vlastně urobil, já jsem na začátku. Už jsem nepíčil, já jsem na začátku. Zdravuj ze mě, riť? Jak to, že jsem na začátku? Ne, protože jsem tu nebyl jen tak. Já jsem se nevystrašil jen tak. Will jump. Musí být něco, ne ty vole. Já však je to toho něco jsem zastavil. Ježiš, já jsem koko, tak na něco jsem se vrátil. Jedo. Ne, takže ke... Ne. Do piči, takže zase musím jít jen tam. Ne.
Jo. Tak to, že tam šlo tady otvoriť. Toto piči. Jo. Socky. Woo. Mám zaujímavé, čo vediate hovať, ale z porebríku. Ja sa nebudem radšej kúkať hore. Jdu, piči. A musím. A počujem zase. Neviem, či mám zel. Ok, mám. Fú, čo to je? Chce vás inak upozorniť, že to... Kurva. Raz. Štyri dvere. Tam je zasypané. A tam sa môžem akurát schovať. Takže... Hop, dva bude. Dobre. Vyzerá to tu dosť hrozne. Ja, pačka. Ne, hadanky zase, ne. Už olej. Mám plný lančo aj mor. Takže... Zatočiť nebude, dobre. OK, počítajte, počúvajte. Neustále se potím a celý se chvěl. Ochranný rituál nejspíš nevymyslela zrovna příčetná mysl. Ani jsem netušil, že hradní kopky stále slouží svému účelu. Alexander přikázal svým sloužům, aby přivedli jednoho ze zdejších vězňů. Jak jsem se dozvěděl, vrah. Všechno potřebné už baron připravil, ale vysvětloval mi, že aby měl rituál ten správný efekt, musím ho provést já sám. Stín se dá svést z cesty jen prolitím krve někoho jiného. Když toho muže zabijeme, mohlo by nám to poskytnout drahocenný čas. Co s tím zmůžu? Mám protestovat. Myslím, že to nemá smysl. Alexander tvrdí, že je to nutné. Snaží se mi zachránit život. Myslím, že proti tomu nemůžu nic nabít. Takže čo teraz? Trick or treat. A táška z mašiny dostanem okolo, ne? Z mecha... Vypaky na vrchu podľa nefungujú, preto by bude problém ze strany. Piči, toto nie je tam menu, to je teraz zle. Tam nie je vôbec. Tak musím ísť. Aspoň niečo. To piči, tak už tak ďalej. Fuj. Ty vole, to je obrovské. O, ne, fuj, to je nedlhé. Čo ti jebe, ako? Fuj, to bude do mene chudné, už to vidím. Kúpa sračiek. Dík už nemám kresadla. Som... Uuu. Čo si povedal, čo si povedal? Tak. Každé druhé viac menej. Aspoň tak by to malo. Necítim nic. Alexandře? Je. Ano? Brzy se nebudu moci hýbat, že? Ano. O svůj život se nemusíš bát. O tom nepochybuji, ale bude stát za to Ježí. To už se to rozprávali.
Jsem vás trošku nevnímal. Srbím kem, pokud nehodou. Dobrá, stačí. Čekajte něčeho hnusné, hej. Lebo já trošku tam jsem na začátku. Když si to musíte zabrať kladivo. Pačidlo. To vadí na... Mučiaraní. Jsem zase blbo. Proč jsou světla? Se to mě trošku... Páce dvere. Tam. Přiživí. Močírne. Kurva, to bylo hnusné. Aha, no to jsou ty dvě páky. Čo, pojďme tu. To piči. Jo, oltář. That's some good shit. Rozlučím, se rozlučím. Já trošku zakouknu dál, mě na trošku se začal bavit. Pomož mi? Okej, okay. Jasně.
bratko. Oh, Jesus. Oni tu strážia, ne? A to je ten starý. Ten modrý len, to je pekné. Ok, pôjdem hneď. Orfeus. Co ti myslíš? Kurva, oni to fakt strašný. Dobre, už mi kto píše, tak sa tu s vami rozlučím, aj so strážcom našim. Do piči vyjebanej! Áno, takže ja sa tu s vami lúčim, uvidíme sa v ďalšom dieli. Nezabudnite odoberať like našu facebookovú stránku. A ak sa vám páči náš kanál, tak už ošerte ďalej a podporte nás raní. That's some good shit, boy. No do piči, je to pár skurva, neviem, aké šprinty dáme do piči, aké som pomaly to vyjeba. Keď to bude zavrné, tak sa tu... Zomrem. Zomrem! Zomrem! Takže ja sa tu ešte raz vám učím, už v ľudie. Nezabudnite nás odoberať, lajknite našu facebookovú stránku v popisku videa. A ak sa vám páči náš kanál, tak našírte ďalej, ty škrdy, kokot, ktorý ma nevidí, vydrbaný, skurvený. Takže čaute.